Opravdu dokonalý příklad politického vězně je Kunda sem, Kunda tam, je Kunda sem, Kunda tam, ano, Kunda tam, je Kunda sem, Kunda tam, ano, ano, jsem chtěl říct si Kurev, ale já nejsem Schwarzenberg. Jsem chtěl říct si Kurev, ale já nejsem Schwarzenberg. Takže, přátelé, ještě jednou na závěr opakuju. Každý konkrétní návrh nebo dobrý nápad, jak dát věci u nás co nejrychleji z docajku, je vítané. Tady žijem homlek, no?